Čau lidi, tady Tom, Péťa a Šima, naši nejlepší kámoš. A my budeme skákat free run. Tomáš sideflip, no, já aerial. A ještě webstra. Ty ne, ty umíš fakt skvělé pecky. Fakt, určitě fakt skvělé pecky. Jo, ale mě teď bolí hodně hlava, já to nebudu dávat. Já vím, ty jsi udělal crash, že jo? Při backflipu, že jo? Tam se mám dal salt. Side. Tak znovu. Dobrá, tak jdem na to. Jdu tam skákat. To musíš. No, jaké? Ale my to přitáčím jako teď. Dobrá, teď. Levnout. Co mám skočit? Webstera. Webstera? Jo, Webstera. Dáme, kámoši chillujou. Jdeme. Sajda. Přetočil, že jo? Hele, aerial je jako sideflip, bez zabalení, se roztaženýma nohama prostě. Já to někdy přitáčím. Nice. Moment, to já to stokl. Jina, no, můžeš. Počkej. Můžeš. No. To bych ti napal. Hej, Šima, počkej, zůstaň na místě. Šima? Dobrý den.